Už tak spíš, jo, slyšet sám. Tohle, taky slyšet, taky. Super. Vemte si vodu, tak nějak se uvelepte. Teda respektive moc to uvelebování zase neprožívejte, ono to bude hodně workshopový. Já bych možná až řekl, ideálně seďte vedle lidí, který neznáte, protože pak stejně se k ním budete přesunovat, takže není dobrý nápad hnedka sedět vedle kamarádů. Každopádně, já nevím, kdo tady byl minule na kanvasu? OK, díky. Budeme zase pracovat s nějakým nápadem, který máte. Pokud žádnej nemáte, což jako je v pohodě, tak ale je potřeba na něčem to zkoušet, na něčem se to učit, tu metodiku, tak zatím, než začneme, než dorazí ještě nějaký spozdělci, tak vymyslete nebo přemýšlejte nad něčím, co je vám blízký. Nemusíte tady vymyslet nápad tomu, co jako z mých zkušeností nefunguje, ale třeba jestli někde pracujete a vidíte do toho do hloubky, tak přemýšlejte nad tou firmou, kde fungujete normálně. Nebo nad, já nevím, biznesem svých rodičů, nebo nad něčím, abyste to fakt jakoby měli zažitý, abyste tam měli nějaký vhled, nad kterým budeme dneska něco zkoušet. Jo, tak zatím tak jako přemýšlejte, a pak se kolem toho budeme točit. Dáme teď tak jako 3 minuty, já nemám rád takový to oddalování, než dorazí lidi, tak ať si zvykají všichni, že se začíná na čas. Že ano. Jenom se funkčních věcí klidně mi tykejte. Jo, já si stejně už nepamatuju, kdo mi tyká, kdo mi vyká. Pro mě je to takový jako sociální flek, který já prostě už nezvládám. Jo, takže když mi začnete vykat, já vám budu vykat zpátky, jednoduchý. Jo, ale klidně tykejte. Já si říkám tak 35 a začneme ještě tak jako doráže, jako smrskávám to, ještě hodinka je moc dlouho. A to je v Google v těch prezentacích, já dělám v těch googlánských věcech. Takže jako funguje to, akorát jsme museli odhalit nějaký. S3, to už je 4? Jo. Týden, myslím, že je anoncovaná v Londýně. Mm-hmm. To je těžký, musíš každý půl roku kupovat novej mobil. Já jsem ten předchozí měl snad 4 roky. No. Akorát teďka už jsem to potřeboval hlavně na ty sociální sítě, abych mohl jako dělat záznamy z akcí a tak jako na místě. Jo. To zlohy drží. Už ani nevím, jestli to poznám, hele. Tohle je rychlovka už docela dost velká. Tak, je 35.
Ale já se klidně spustím sám, v pohodě. Tak já teda s dovolením začnu, máme 35, tak zbytek prostě dorazí, nebo ne. Já se jmenuji Honza Veselý, pro těch pár z vás, kdo tady teda minule nebyli. Zabývám se metodikama Lean Startupu, kromě jiného, což je prostě cesta, jak uvést ten produkt na ten trh, aniž bychom trávili ty roky na vývoji něčeho, co prostě potom zjistíme, že nikdo nechce, což je dost frustrující, ale o tom jsem mluvil hodně minule, takže nebudu zdržovat, aby jsme to všechno stihli. Organizačně viděli jsme se tady minule, kde jsme probírali Lean Canvas, který jste si vyzkoušeli, je to i na záznamu na YouTube, takže kdo to třeba nevěděl, prošvihnul to, tak je to možné tam dohledat. Dneska pojedeme hodně po problému a dalších věcech, které s tím souvisí. A příště bude David Vávra, který bude povídat o mobilním vývoji v InMightu. A pak budu zase já, zase zaměřím na to řešení, na to testování. Abych vám tady načrtnul nějaký, já už jsem to ukázal minule, ale je to důležité zopakovat, abyste věděli, jako kde jsme, a abych tomu dal nějaký kontury, jo, abyste se mi nestráceli. Ten vlastně samotný proces, ta šablona toho Lean Startupu, kterou můžete využít a která vám bude jakoby pomáhat, pokud nevíte, co je zrovna správný dělat. A na začátku, což bylo právě minulé, jsme si zdokumentovali to, co máme v hlavě. Jo, ten business model dali dohromady, to, co máte, prostě to vyloženě ten popis, ten artefakt. To, čím se budeme zabývat hodně dneska, jsou rizika, o čemž je vlastně hodně Lean Startup. Jo, o identifikaci rizik. Pochopení problému, který mají ty zákazníci. To taky dneska zvládneme. Tady k tomu se dostaneme příště. Definice toho správného řešení. A potom validace, kvalitativní a kvantitativní, která už je potom na to škálování. Já tady vycházím z toho, že je to vlastně v rámci eClubu, kde je cílem nějakým způsobem dostat se s tím nápadem vlastně k nějaký prezentaci, která dává smysl, a ta moje ambice je, abyste to ověřili, abyste prostě neplavali v tom, jako že máme nějakých 5 slajdů v PowerPointu a tím to hasne a s tím jdeme vyhrát, ale abyste to měli něčím podložený. Jo, to je tady, co je nahoře, systematically test your plan. A tomu se budu taky dneska věnovat, vlastně tomu úvodu, jak se to vlastně, co je zatím vlastně ta věda, řekněme. Nejdřív se podíváme na ty rizika. A už jsme si to minule trošku zkoušeli, trošku jsem to nadhazoval, tak to dneska rozebereme trošku víc. A zásadní věc je rozlišit riziko od nejistoty. Riziko je něco, když vám to nevyjde, když to prostě bude jinak, než vy máte tu domněnku, než vy si to myslíte, tak vám skončí biznis. Ta nejistota je prostě to, že máte varianty ABC a jestli to bude některá z nich, tak někdy je to lepší, někdy horší, ale přežijete to. Takhle je důležitý nad tím přemýšlet. A vyjdete po těch rizicích. Nejistoty jsou fajn, je fajn, když to zjistíte, ale začínáte vždycky tím, co vás nejvíc pálí, že prostě když to neexistuje, končíte. Jo, a tady to je vlastně identifikace toho, co je nejhorší pro vás, největší rizika, a zjištění vlastně toho, jak to teda je, jak to je v té skutečnosti. A prvním krokem, který doporučuji, a tady si to hnedka teď vyzkoušíme, byť jakoby simulovaně, nemůžu vás tady vypustit hnedka do okolí, když bychom samozřejmě rádi, ale to je potom na ty celodenňáky, jako byla třeba teď Lean Startup Machine. Kdo to postřeh, že byla nějaká Lean Startup Machine, kromě samozřejmě účastníků, super. Což je vlastně byl vyloženě dvou a kus denní workshop, kde se furt jenom chodilo ven za těma zákazníkama. Jo, to je fakt jako super v tom, že dostáváte hromady toho feedbacku. Čím se dá začít, když máte ten model, je ještě než třeba zajdete za těma zákazníkama, kterýma budete nabízet tu službu, tak zajít za nějakým poradcem. Což je někdo, kdo už ten biznis třeba má za sebou, kdo už ho prostě dělal, ať už úspěšně, což je samozřejmě jako zajímavý, když vám prostě jako pomůže vlastně s tím, jako, jak on to dělal, anebo i neúspěšně. To je taky hrozně cenný, protože valná většina těch lidí, co to zkoušela, tak byli neúspěšní, tam to v těch startupech prostě takhle bývá, takže ty najdete velmi pravděpodobněji. A co je tam podstatný je, že ten člověk vám může poradit, kde máte ty největší rizika. Jo, on už si to prošel, on už se na něčem šíleným způsobem rozsekal. On vám to může říct, pokud prostě najdete někoho, kdo vám to řekne. Ale dost často ty lidi, zejména kolem těch startupů, jsou už dneska sdílný.
ne ve všech odvětvích, někde prostě jsou úplně zmagořený, jakože konkurence a zvlášť už je to prostě nějaký aktivní projekt. Ale je velká šance, že prostě, když poprosíte o radu, takže vám prostě tu půlhoďku věnuje, aby s váma třeba ten model prošel. Pak je dobrý to právě jako ukázat třeba na tom kanvasu, jo, který prostě na té jedné A4 tomu někomu přednesete a není to jako, že ježišmarja, prostě hlavně na mě neházejte 15-stránkovou prostě nějaký elaborát. Jo, tam je to přesně o tom, hele, tady to je můj biznis, kde tam prostě vidíš chyby, nebo kde tam vidíš ty rizika. Rozhodně to není o tom, abyste poslouchali toho poradce na slovo. To by byl jeho biznis. On v něm velmi pravděpodobně jako skončil z nějakého důvodu. Takže není dobrý prostě, když vám on řekne, teď musíš udělat tohle, tak to slepě udělat. To je většinou cesta do pekla, protože on to prostě udělal a nějakým způsobem skončil. Ale je to fakt jenom k tomu, abyste prostě to slyšeli, zabudovali to tam, věděli, kde prostě se vám to může rozsekat a šli prostě do toho prostě odstranění toho rizika co nejdřív. A já vás právě teď poprosím, abyste rovnou s tím, co máte v hlavě, já nevím, tady nebyli všichni, já se rovnou zeptám, máte v hlavě nějaký nápad, který můžete teď zpracovávat, na který můžeme teď to? Kdo nemá? Takhle se zeptám. A 2, 3 lidi, 4, 5. Já vám dám teda teď chvilku. Nemusí to být váš nápad. Jo, ale vymyslete nějaký biznis, který vnímáte hodně silně ve vašem okolí. Jo, může to být tam, kde pracujete, může to být i škola konec konců. Může, jo, tam má taky prostě někde nějaký zákazníky, někde nějaký uživatele, ale je spíš jako lepší něco, co má nějaký startupový charakter. Někde kolem čeho se třeba ometáte hodně často, nebo biznis, co dělají fakt jako vaši rodiče. Jo, cokoliv tady toho, kde máte nějaký větší vhled. Já vám teď nechám tak jako minutku to vymýšlet, jo? Zbytek si to můžete přehrávat v hlavě, co to vlastně jako řešíte za nápad. Tak, chytli jste něco? Přišla tam nějaká myšlenka? Jo, máte na čem pracovat? Je to o tom jako naučit se ten proces, není to o tom ho tady jako odrizikovat za hodinu, jo? To prostě jako, je to o tom vědět, jak na to. Já vás poprosím, sedněte si vedle někoho, koho neznáte, pokud už nejste takhle rozesazený. Uděláte si prostě takovýhle páry, kdy jeden bude vždycky poradce tomu druhému. Jo, a je důležitý, abyste ho neznali právě proto, aby vám to mohl třeba vlepit do tváře, abyste už nežili v tom problému jako takovým. Tak. Ano, je dobré se představit, kdy super. Pokud by nám tady zbyl někdo, tak udělejte trojičku prostě, jo. Tak, vidím tady párečky, dobrý. Tak, já vám vysvětlím, co máte dělat. Vy jste se nám tady rozkecali, to je super. A od toho pak bude networking. Jak vás poprosil, ten, kdo bude v té roli poradce, tak se ptejte toho druhého, kdo má ten nápad, jo, jako, abyste z něj dostali ty v této fázi klíčové otázky. Co řešíš? Jo. Jak si myslíš aspoň, že prostě ty tví zákazníci, jaký mají problémy, jak je řaděj ty problémy? Jo, celkem konkrétní otázky. Běžte po tom problému, který ten druhej chce řešit. Jo, ptejte se prostě na problém těch zákazníků. A pak se ho zeptejte, jak on vnímá konkurenci. Respektive, jak jeho zákazníci si myslí on, vnímají konkurenci. Pravděpodobně to nebude mít nikdo z vás ověřený, takže jsou to domněnky, nic není špatně, je to prostě to, na co máte nárok, myslet si něco o tom, co chcete dělat, o tom nápadu. Jak vypadají zákazníci? Kdo to je? Jaký je to segment? Jo, ptejte se potom konkrétně, jak ten startupista, jak ten člověk s tím nápadem, jak vnímá, pro koho to vlastně dělá. Jo, jak vypadá zákazník? Zase se vrátím k minule, rozdíl mezi zákazníkem a uživatelem. Jo, zákazník je někdo, kdo vám platí.
Klidně se můžete ale ptát i používatelích, pokud jsou v té rovnici fakt jako důležitý. Jo, ale furt to rozlišujte. Hrozně důležitá věc. O tom, jakým způsobem třeba, dobrá otázka je právě na velikost toho segmentu, jo? Jestli to je prostě 5 lidí v celé republice, anebo je to jako nějaký větší segment, třeba pokud je to globální startup, tak jestli je to prostě něco, nad čem se fakt jakoby dá stavět, i když je to nika, že je to prostě jako velmi úzce segmentovaný, ale v globále to může být prostě na 1 milion lidí, který vám nasypou ty peníze. Jo, tak prosím teďkon, dejte si to na střídačku, vlastně vylámejte z toho druhého tyhle ty odpovědi a rejte mu do toho. A dáme si tak 5 minut na jednoho. Thank you.
Teď už si pomalu, já už to právě chci vyhlásit, takže teď nějak, teď už si prosím, teď už si pomalu prohoďte ty role na toho druhýho, jo, jak vám to dojede. Tady něco jako, no určitě. OK. Jo, tak já na tom budu šmrdlat asi postupně furt, co? Ne, to ono, jak je pasivní, tak tohle z toho má vypnutý ustávání. Mhm. To se prostě vypnáš, když dojde vatr. Ale... A cože mám teda, když tak udělat? Dvakrát tohle je jasný, tam se něco spustí. Jo, tady to. Jo, dobrý. Díky moc. Tak poslední minuta. Teď nevím. Asi mě není slyšet vůbec, co? Asi nejsem slyšet, nebo jsem? Jsem? Jo. Tak posledních, já nevím, půl minutky, jo, tak to nějak postupně ukončujte. Thank you.
Tak, poslední tři věty. Tak, a už vás poprosím, budeme pokračovat. Můžu? Haló? Ne, jestli jsem slyšet nebo nejsem. Jsem slyšet, jo? Teda tady z toho. Haló? Ho. Já jsem se měl vzít ten zvoneček, ten je takový průrazný. Tak, stop. Budete se ještě povídat hodně, jo? Takže já vás poprosím už zase dávat pozor. A tady to nebyl samozřejmě rozhovor, jako byste měli s biznesákem, který už to dělal, to je jasný. Ale stejně si myslím, že tam určitě něco nastalo. A jenom tak jako souhlasně kejvejte, jestli jste něco z toho odnesli, jestli tam prostě něco proběhlo. A já jsem tady namíchal i to, aby se vás právě ten advisor, ten poradce na něco ptal, protože ono spoustu věcí, vy tak jako, když se zamyslíte, tak na to asi přijdete i sami. Samozřejmě, že tam je i fajn právě ta zpětná vazba, jestli to, co říkáte, jestli vůbec dává jako někomu dalšímu smysl. Jo, ten biznisák by vám tam samozřejmě řekl, hele, fakt jako dělal jsem tohle, nebyl to dobrý nápad, jo, protože něco. Jo, najednou on vám během půlhodinového rozhovoru prostě dá takový informace, který vy byste prostě získávali, já nevím, x měsíců prostě tím zkoušením náhodným, jo. On vám už prošel tu cestu, tak už to vidí. To samozřejmě neznamená, že když on tam skončil, že vy tam musíte skončit. Jo, to zase vy můžete najít jako cestu, protože jste chytřejší, prostě máte víc peněz nebo cokoliv, kde máte jakoukoliv výhodu a můžete to prošlápnout. Ale je dobrý o tom vědět, je to nějaký signál. Tak, a teď se přesunem k tomu porozumění toho problému těch vašich zákazníků. A takhle, já se ještě vrátím k tomuhle zase, je to šablona. Jo? To neznamená, že to musí být to nejlepší možná cesta pro to vaše, ale je to prostě funkční věc, pokud třeba právě na tom problému se to dost často láme. Jak jsem říkal, prostě já jsem k Lean Startupu přišel nějaký 3 roky zpátky a jako první jsem to nasazoval vlastně v tom herním segmentu, kde prostě problém je nuda, jo? Je tam prostě velmi jako nejasný, není příliš silný ten problém. Jo? Takže tady to mi na tom zase tolik nefungovalo. Jo? Ty další věci zase jo. Jo? Používejte prostě hlavu. Jo? Prostě nemám tam problém, fajn, jdu dál, co tam je za další riziko. Jo? Ale valná většina z nás řeší nějaký startupy s nějakým prostě jasným problémem nebo s nejasným problémem a je potřeba ho odhalit, kde vlastně je, jak to ty zákazníci vlastně mají. K tomu, abyste právě dospěli k té odpovědi na to, jestli máte problém, který stojí vůbec za to řešit. Jo, jestli vůbec na tom chcete trávit ty roky života, jestli to má cenu. Jo, spousta z nás, taky sám jsem samozřejmě, jak bych to nedělal, trávil prostě roky života děláním ptákovin, který prostě, když jsme vydali, tak to nebylo k ničemu. Jo, prostě je to normálně, tak to je. Jo, a tady to je vlastně cesta, jak tohle omezit. A vy můžete jít dvěma cestama. Buď to prostě se zacílíte na to, že hele, mám nějakou ideu v hlavě, tak jdu optimalizovat to, abych dospěl až k ní, prostě k tomu problému nebo k tomu řešení. To je celkem jedno. A nebo se vydáte cestou, která je prostě na ten začátek mnohem lepší. Je to cesta nějakého objevování. Je to cesta rozkrývání toho poznávání těch zákazníků. A to z toho důvodu, že vy můžete přehlídnout problém, který ten zákazník řeší, který ho bolí 100x víc, než to, co vy si myslíte, že prostě je to, co chcete vyřešit. Jo, hnedka vedle prostě může být najednou něco, kde ten člověk je vám za to schopný platit prostě 10x víc, než za to, co s čím vy přicházíte na začátku. Jo, což dokud prostě neobjevíte, nepoznáte toho zákazníka, tak prostě nevíte. V tom je to hrozně silný, ty rozhovory o tom problému jsou právě v tomhletom tak cený, že prostě najednou vám rozkraje úplně něco novýho. A metody, jak vlastně přijít na ten problém, jsou řekněme takový hlavní tři. Jednak to můžete pozorovat, to je jako super. Když prostě vidíte, že někdo má nějaký problém, paráda. Blbý na tom je, že to vidíte většinou u jednoho člověka, abyste udělali opravdu pozorování, na kterém můžete stavět, tak prostě dost často je to nereální, že byste museli prostě s někým strávit týden života někde v nějaké firmě, kdo vás tam pustí.
Jo, jako pokud máte tenhle přístup, je to nejlepší, protože vy vidíte. Není to něco, co vám někdo říká, je to něco, co vidíte, že prostě skutečně existuje. Pak si to můžete nějakým způsobem nasimulovat. Jo, to znamená, dostáváte se do té situace, přehráváte si ji taky, jak kdy, někdy, někdy to může být fajn, někdy ne. To, co já dělám asi nejběžněji, nebo prostě to, co je nejjednodušší jako poměrce na výkon, tak to jsou ty rozhovory. To je to, co i dneska si zkusíme. Jo, vyloženě udělat si takový jako běžný rozhovor o tom problému. Důležité si uvědomit, všichni máte v hlavě ty svoje nápady, prostě co chcete dělat. Ale to zákazníky fakt jako nezajímá. Ty zákazníci se zajímají o ty svoje problémy, na který vy jim přinášíte to řešení. O tom oni jsou schopní mluvit. Jo? Ne o tom, jako, já to ještě řeknu jinak, ve chvíli, kdy vám začne vlastně ten zákazník povídat o tom, jakoby, jak byste to měli řešit, to fakt jako není dobrá cesta. A to se dost často stává. Já se k tomu ještě projevím nějakým způsobem u toho popisu těch rozhovorů. Teďka vás poprosím, vemte si něco na poznámky, abyste si tam psali jenom klíčové slova, jak já budu projíždět vlastně takovou, řekněme, šablonku zase struktury toho rozhovoru. Dost často dost z vás už ji třeba ani nebude potřebovat po nějaký době. Jo, je to jenom, že hodně lidí potřebuje nějaký mustr, aby měli od čeho se odrazit. Pak jak vám to už přijde do krve, tak už to nebudete vůbec potřebovat. Je celkem fajn věc se představit na tom rozhovoru, to vám asi nemusím říkat. Každopádně je fajn tam hodit i jako nějaký krátký příběh, proč to vlastně vzniká. Vy jdete většinou za tím člověkem, kterýho se takhle chcete dotazovat, jaký ten problém má a tak, s tím, že chcete pomoct. Jo? Nedělejte z toho prodej, to nefunguje. Funguje to, když prostě chcete prostě poradit, že prostě hele, mám nápad na něco, stačí plně hodit jenom, mám nápad na něco v tomhle a tomhle segmentu. Jo, přibližně něco takového. Nerozkecávejte se o tom vašem řešení. Jednak za měsíc už to bude vypadat úplně jinak, to je jedna věc, a ten člověk, když se za něm obrátíte prostě za ten měsíc, tak se bude bavit o tom, co slyšel od vás předtím. Jo, to je hrozný nebezpečí, že on prostě bude mít v hlavě to vaše řešení, který už jakoby prošlo nějakou prostě iteraci, nějak se to prostě měnili, on furt bude vám povídat o tom na začátku. A pak on právě jakoby vám začíná vymýšlet taky ty řešení. Jo, v této fázi je to úplně zbytečný, jedete po tom problému. Ale zase ty lidi jsou hrozně zvědaví, takže oni se vás stejně zase začnou ptát, prostě, co to děláte, tak je dobrý jenom useknout prostě nějak jako základně. Jo? A pak je dobrý nějakým způsobem, tam si házejte třeba klíčové slova ohledně toho, co vy se budete ptát, jo? Co je pro vás tam podstatný tady v tom scénáři. Je dobrý nějakým způsobem získávat ty klíčové demografické informace o tom, koho se ptáte. To, že je to chlap nebo ženská, vidíte hnedka. Jo, ale na tom se to dost často neláme. Jo, vám se to může lámat na úplně jiných věcech. Jo, ani to nemusí být třeba věk, jo, jako demografie, tak si většinou zařadíme nějaký věk, ale vůbec to nemusí být tady ty atributy. Jo, kdybychom už byli třeba u řešení, tak to může být, jestliže budete dělat mobilní apku a prostě je to mobilní aplikace prostě a basta, tak má ten člověk třeba smartfona, jo, to pro vás může být takovýhle prvek, který vám rozliší ten segment. Jo, ale je to typicky člověk, který pracuje v nějaký, nebo nějaká firma, která má nějakou velikost, jo, a podobně, jo. A na to se musíte samozřejmě doptat, to nepoznáte takhle hnedka. A pak je to testování toho problému, tedy ta klíčová věc. Tam jdete potom, jak moc velký to je problém. Vy máte nějaké domněnky o tom problému, což je většinou to, co testujete, že si myslíte, že problém je ten a ten, nebo že problémy jsou tyhle ty tři a takhle seřazený. To je to, co testujete. Jo, a vy to chcete teď, aby vám to řekl ten člověk. U tohohle nekecají tolik, jako když se ptáte na cenu a podobné věci, na které se blbý ptát, a to se povíme za ty dva týdny. U tohohle většinou to poznáte, že to fakt je problém, a to zejména podle toho, jak dlouho vám o tom jsou schopní povídat. Pokud má někdo fakt problém, který řeší dnes a denně a chce ho vyřešit, 15 minut s váma stráví prostě popisováním, jak je to strašný. Na chvíli, kdy vám řekne, no to je problém. Jo, cítíte to tam, že prostě to je fakt slabota. Prostě, no, zase se mi to stalo. Jo. Dobrá otázka je tam, kdy naposled. Jo.
Taky důležitá informace, jak často se mu to děje. Jak to řeší teďkon? Obrovsky silná otázka. Pokud to neřeší, co myslíte? To asi není úplně velký problém, když to teďko neřeší. On samozřejmě nemusí mít k dispozici žádný řešení. To je ideální stav, který se ale skoro nikdy nestává. Jo, jako to je přesně to, že tam máte to nic, jako že alternativa, no nemám jak to řešit. Jo, dost často spíš je to jako, no jsem dost línej na to řešit a vlastně já nějak ani, no to ani není takový problém, abych to řešil. To je nebezpečný tohleto. Jo. Ale tady v těch alternativách mi můžete jít ještě dál a doptat se prostě právě, jak je to konkrétní, říkáme tomu třeba user workflow, prostě jak ten člověk jako postupuje, jak je ten proces toho řešení, protože vy se právě chcete dostat do toho procesu, nahradit nějaký článek toho procesu. Asi se vám nepodaří redesignovat to celý takhle, ale podaří se vám, když to prostě řeší nějakým způsobem, tady je prostě nějaká služba, kterou vy tam chcete vrhnout, tak to nahradit za něco, jak to řeší teďko, stráví na tom týden a vy mu tam hodíte něco, kde to bude mít za 5 minut hotový. Ideální. Jo, ten člověk to nějak řeší, tráví na tom hromady času, nebaví ho to, vy mu tam vrhnete službu, má to vyřešený a dá vám ty prachy poměrově i docela dobře, třeba vůči tomu týdnu. Jo? A pak je tady ta důležitá otázka. Hodně je tady důraz i na ty otevřené otázky, určitě se neptejte jenom to, jako je to problém? Ano, ne, z toho se za stolik nedozvíte. Ale jaký další prostě, jak to řešíš prostě teďko a pak a ještě v tom řešíš jako nějaký věci, nebo ono tam budete mít takový ty náznaky, že prostě jo, tamhle ještě taky je jako velký problém. A tady v té otázce, jaký má další problémy v té oblasti, můžete právě přijít na ty sakra velký problémy. On se tam člověk jako při tom rozhovoru dostane dost často sám, že prostě řekne, no ale tady ty tři, to je jako dobrý, no, to nějak řeším. Ale tohle, to kdyby mi někdo vyřešil. Jo, a tam máte prostě tu zlatou žílu, tam je ten poklad. Ještě upozorním na jednu věc. Zapisujte si určitě, co ty lidi říkají, jak to říkají, ty konkrétní slova. Hrozně dobře vám to poslouší v nějakých dalších fázích, kdy prostě oni vám vlastně říkají, jak chtějí, aby s nima někdo komunikoval. Jo? Oni prostě začnou popisovat ty věci svýma slovama a vy máte mnohem jednodušší marketing už jenom na základě těch rozhovorů. Jo, je dobrý si ty jejich fráze, který vám jako chytnou, hele, to je dobrý. A těch je, to je při každém rozhovoru minimálně jedna takováhle frázečka mi tam jako vylítne, že prostě ten člověk mi přesně řekne, jako jak já s ním mám komunikovat, pak to zkusím na dalších rozhovorech, jestli se mi na to chytají lidi nebo ne. Tak. Pak je dobrý to tak nějak uzavřít. Jednak jestli mu můžete ukázat třeba to řešení později, jo, a tam přesně zase vidíte jako tu reakci. No určitě mi to prostě ukáž. Jo, prostě samozřejmě, ve chvíli, kdy to budeš mít hotový, ukáž, já to prostě jako hrozně rád vyzkouším. Taky signál, že to prostě jako je pro ně nějaký problém, který chce řešit. No prostě nemastný neslaví, no tak jako mi to pak třeba pošle na maila nebo něco. Jo, tak taky to cítíte, že jo. A co je dobrý, ptát se na to, na další lidi, kteří mají ten samý problém. Jo, ty lídy vlastně potenciální. Jo, vlastně rozšiřovat si ten okruh těch známých, po kterých se vy můžete ptát. A tady upozorňuju, nám z těch rozhovorů vychází dost často, že pokud vám je neřeknou na místě a jenom řeknou, že vám je pošlou potom mailem, tak je nikdy nepošlou. Jo, chtějte je na tom místě, ale samozřejmě, ať to zase nevypadá jako když vám prostě volá nějaký finanční poradce a teď mi dejte prostě seznam svých kontaktů. Jo, to jako není dobré, jako netlačte moc na tu pilu. Jo, ten člověk jako je většinou v nějakém obraném módu v téhle chvíli, takže prostě jako, hele, u tebe ve firmě jako neřeší to další lidi, abych se jich hrozně rád poptal i na jejich názor. Jo, nebo nějak takhle to prostě otevřete, ať to není nějak násilný. Tak. Máte nějaký poznámky ideálně k tomu svým projektu? Já se teď poprosím, zase uděláme nějaký dvojičky jiný, než to bylo teď. A zkuste si takovejhle problémový rozhovor zase udělat. Uděláme to zase po 5 minutách. Abyste si vůbec zažili to, jak je to se ptát. Jo, jako normálka se prostě teď leze ven, to bychom tady nestihli. Jo, takže
to nasimulujem, aspoň nějak. Pokud ten druhej jakoby ty problémy nemá, zkuste si třeba jako aspoň přiblížit tomu, jako udělejte si takový divadlo. To taky kolikrát funguje docela dobře, ať se ten druhej vžije, ten, kdo je dotazovaný, ať se vžije do někoho, kdo tenhle problém má. Jo, je to to nejlepší, co tady prostě na tom místě můžeme udělat. Jo, tak prosím, zkuste to akorát se... No. Problém, no. Jo, mikrofon, že? Když chci testovat něco pro kočky, tak ne každý, kdo jde po ulici, má kočku. Ano. Samozřejmě nalezení té dobré cílovky je občas problém. U kočky je to v pohodě. Tam je to jednoduchý. Tak se zeptáte 10 lidí, z toho 3 lidi mají kočku, dostanete se k ním. Tam je to dobrý. Když je to něco zaměřený takhle jako obecně, to je na mě až moc jakoby široký segment, ale budiš, ten je jednoduchý. Mnohem horší je to třeba business to business. Když děláte aplikaci pro firmy, tak sehnat si ty potenciální zákazníky, prostě ty lidi na ty rozhovory, to už je známý, známých, někam se prostě procpat do té firmy, to je mnohem obtížnější. Jo, proto třeba i třeba na týdní Startup Machine, tam to bylo taky vidět a všude je to vidět při takovýchto workshopech, když je mnohem jednodušší, prostě když máte startup pro přímý koncový zákazníky, který prostě v tom nákupáku najdete. Když máte na firmy, tak zejména když je to víkendová akce, tak jako je to trošinku problém, ale můžete zase volat. Jo, samozřejmě. Volání taky jde, Skype taky jde, všechno možný jde, ale stejně nejlepší feedback je prostě ten osobní kontakt. Jo? Vy na něm vidíte, jak prostě se na to tváří. Jo? To je to, co prostě vám úplně unikne u toho rozhovoru po tom telefonu. Jo? Tam je to největší výkon, ale prostě říkám aspoň něco. Jo? Ještě nějaký dotaz? Klidně se ptejte, jo, jestli tady kolem toho je třeba něco nejasného, o tom ještě budu potom mluvit a určitě budeme mít ještě potom spoustu příležitostí odpovídat, ale něco nejasného? Dobrý. Tak já vás zase poprosím, pět minut, nasimulujte si prostě takovýhle rozhovor, ať si to vyzkoušíte. A ono vám kolikrát i z tohohle prostě i teďkon, i takhle nasimulovaný, vypadnou prostě nějaký data. Jo. Jo, super, díky. Což je to? Hmm. Jasně, no. Co pak? Nevím, kolik lidí se tady zabývá distribuovaným renderingem videa. Hele, urvi kohokoliv. Jo, prostě teď je to na tom si vyzkoušet proces. Hele, někde bude trojička, tak se někam to... Tak tady. Nebo tam nemáš slečnu vzadu. Hele, tady kolega by mohl. Zkus ho. To je technik, ale ten to umí. Thank you.
Určitě. Mám se optát jako člověka, který to chce řešit, anebo jako člověka, který jako kdyby hrál toho, čí problém chce řešit. Ty seš startupák s nápadem. On má nápad. Ty máš nápad. Ty máš nápad. Tak se ptej svýho zákazníka. Počkej, to jestli to nebylo pochopitelné, tak to snad řeknu nahlas úplně. Jo, začal jste, jo. Tak už se pomalu, když tak prohazujte, jo? Dokončete rozhovor a ať má ten druhej taky šanci. Thank you.
Tak, poslední minuta. Byl to zákazník? Byl to zákazník distribuovaného zpracování? Super. Tak, poslední tři věty. Cink! Co? Tak 15 minut ještě, max. Teď už pojedu rychle dost. Tak, haló. Tohle funguje, dobrý. Ne na všechny. To je píská ještě něco jiného. Tak, teď jste si to vyzkoušeli aspoň v nějakém simulovaném módu. Dost často se mě lidi ptají, kolik je potřeba udělat takovýhle rozhovorů, abyste validovali, jestli prostě jako ten problém existuje nebo ne. Já vám nemůžu říct samozřejmě konkrétní číslo. Já vám řeknu, že 3 je málo. Jo? A potom je to do té doby, dokud se dozvídáte něco nového. Obvykle to bývá třeba 10 rozhovorů, které už mají nějakou validitu v tom, že už to je nějaký množství, protože když uděláte rozhovor jenom se 3 lidma, můžete natrefit prostě na lidi, kteří to žerou, ale jsou prostě, jo, štěstí vám přálo, vyrazili jste někam, kde prostě jsou ty 3 celý lidi, který v to v České republice zajímá. Nebo naopak, který vám to strhají a vy máte z toho prostě pocit, že jako tak to je k ničemu. Jo, u těch 10 tam už prostě se nějakých pár najde, co to nenávidějí, pár, co to prostě milujou, cokoliv. Jo, není to statisticky významný, ani to nemá být, to je kvalitativní dotazování, to není kvantitativní, to není dotazníček. To je další dobrý, obvyklý dotaz, tak co jim rozpošlu jim ty masové dotazníky. V téhle fázi ne. Jo, tam se dozvíte akorát odpovědi na otázky, které pokládáte. Tady je důležitý přijít na ty správné otázky. Jo, což právě jako vám ty lidi budou signalizovat na tom rozhovoru, kde vy můžete i na ně reagovat. Jo. No, u těch dotazníčků prostě tam máte fakt jako nějaký zaškrtávátka, nějaký prostě volný pole, ale nevymyslíte to. Protože nemůžete interagovat samozřejmě. A další důležitý bod je
ty rozhovory, ať dělají ty lidi, kteří dělají ten startup. Tohle nemůžete delegovat na nějakou dotazníkovou agenturu, protože ona nemá v hlavě váš biznis, ona vám nepřinese to, co vám se může urodit v hlavě při těch rozhovorech. Šíleně důležitá věc. Vám prostě bude to spínat takhle, jak ty lidi budou mluvit. To jste možná tady už někteří zažili, pokud jste měli ten rozhovor s někým, kdo třeba odpovídá trochu té cílovce. A ještě jedna věc. Nevěřte hlavu, jakoby když vám to vychází blbě, když tam máte prostě hromadu rozhovorů, ale nepatří do té vaší cílovky. Jo? Vy to validujete na té vaší cílovce, to znamená, jednak pokud zjistíte jako velmi brzo, že to ta vaše cílovka není, že to prostě z toho rozhovoru vyplyne, že ta demografie je úplně někde jinde, můžete to dokončit, můžete taky to jakoby velmi rychle dokončit, abyste se s nima nezdržovali. Jo, ale to, jestli je to problém toho vašeho zákazníka, validujete skutečně na té množení těch zákazníků, který vám patří mezi ty zákazníky, jo? Ne mezi každým, se kterým uděláte rozhovor. Že dost často na té úvodní fázi vy taky i teprve poznáváte, kdo je ten zákazník, jo? Jaká je ta demografie. Jo? A teprve pak z toho jakoby to vychází. A důležitá věc taky je dělat záznamy o těch provedených rozhovorech, ideálně v nějakým jednoduchým spreadsheetu, prostě nějaká excelovská tabulka, kde prostě třeba dobrý triček je tam poznačit smajlíkem, jestli to bylo jako OK, anebo jestli to bylo špatný. Jo, aby se v tom vyznali i ty vaši souputníci, protože v tom startupu asi nebudete úplně sami. Je dobrý to předávat, zapisovat. Další dobrý dotaz. Ty rozhovory dělejte třeba ze začátku ve dvou, abyste měli, než se to naučíte pokládat ty otázky, tak abyste měli někoho, kdo je třeba bude i zapisovat. Jo, je to dost náročné dělat v jednom člověku, zvlášť na začátku prostě všechno. Co není dobrý nápad, je vzít do ruky kameru a vrazit to tomu vašemu potenciálnímu zákazníkovi do obličeje, na to většinou nereaguje úplně nejlíp. Jo, jako začne jakoby odpovídat na tu kameru, jako jak je to správně odpovědět. A neotevře se vám jakoby v tom, jako co je fakt ta realita. Tak to by byl asi ten frequently asked questions k tomuhle, a pak se klidně ptejte i dál, ale tady projedu, aby jsme to stihli. Co je dobrý trik? Já jsem tam měl takový jako sprší obrázek, tak tady to je takový jako ještě OK. To je trik já taky. Jo, jako když máte třeba v těch hrách, je to, to je hrozné, vidíte. Vy můžete k někomu přijít, kdo evidentně má ten problém a vlastně se postavíte do té role, jakože vy máte ten problém taky. Tak si tam prostě přidřepnete a prostě začnete společně nadávat. A vy uděláte vlastně bokem rozhovor o problému, aniž by to ten druhej věděl. Je to takový triček prostě, ale jako lidi zvlášť u nás, možná tady by spíš byla fronta s babičkama, tak hrozně rádi na něco nadávají. Jo, takže tam to můžete jako odhalit taky. Tak, poslední třetí věc pro dnešní večer. Co je v tomto systematický testování toho plánu? Tahle metoda je založená, řekněme, na skutečně té vědě v tom, že vy definujete nějaký hypotézy, které pak ověřujete. Tady to kolečko jste viděli už minule, já to prolítnu, protože ne všichni tady byli. Jde o to roztočit co nejvíc tohle kolečko, které je vlastně Validated Learning Loop, se tomu říká, kde prostě se učíte od těch zákazníků. Co nejméně v tom trávit času, roztočit to co nejrychleji, abyste prostě přicházeli na ty nové a nové věci. Čili na začátku máte nějaký nápady, vy stvoříte nějaký produkt. Jo, to nemusí být ani ještě ten kód, to může být ještě, to může být i pitomej letáček, jo, na který můžete něco začít měřit. Tam je právě to největší úskalí, všichni se tady zavřou na tom build, začnou prostě rok něco bušit a teprve potom jakoby jdou s tím za tím zákazníkem a teprve zjišťují, že to je k ničemu. Jo, takže tady to je fakt jakoby co nejkratší ty iterace. Máte produkt, pak ho měříte, málo kdo u nás měří, je dobrý měřit. Samozřejmě z toho máte nějaký data, z toho se poučíte. Jo, tohle je to základní kolečko v tom mini startupu. A na čem to závisí, nebo čím se startuje, je nějaká hypotéza. Jo, vy to máte třeba i v různých bakalářských nebo diplomových pracích. Mělo by se začínat tím, že prostě máte nějakou hypotézu, kterou ověřujete. Tam je důležité to slovo před tím. To je to, že je falzifikovatelná. To je to, že to nemusí vyjít. Jo? Ne všechno je falzifikovatelná hypotéza, tam musí být prostě test, který jasně řekne, OK, když to vyjde takhle, tak je to pravda a prostě jedem podle toho dál. Když to nevyjde, je to invalidovaný.
Jo? A jak to může fungovat? Teď si zamyslete sami a řeknete to potom tomu druhému vedle vás, což bude jenom jedno věta, jo? To nebude nějaký už dlouhý cvičení. Takže vy máte nějaký předpoklad na začátku, něco, co si myslíte, že tak prostě je. Dost často to na začátku přitom jsou právě ty věci kolem problémů. To znamená, vy si myslíte, že to je zatraceně těžký problém pro nějakou skupinu lidí. Jo, že je to ten must have, prostě to, co oni opravdu potřebují řešit. To je dost častá prostě jako výchozí nějaká domněnka. K tomu vyberete testovací metodu. Tady je to dost často na začátku toho problém interview. A co si tam dáte, je minimální kritérium úspěchu, to znamená, kolik to musí vyjít. Pod co už nemáte biznis, pod co je to zneplatněný. Jo, to znamená, dost často to právě v této fázi je. Beru to tak, že pro 3 z 10, minimálně pro 3 z 10 mých zákazníků je problém číslo 1 tohleto. Pokud to neplatí, pokud mi prostě nikdo z nich nebo jeden, dva lidi řeknou, že je to problém, tak jdu a jdu to měnit, protože prostě to znamená, že mám hrozně málo lidí, který to vlastně řeší, jo, pro který to ten problém je. A zamyslete se nad tím, co je to u vás, co je tahle ta prvotní domněnka, klidně to jakoby může být to, co jsem teď říkal, jo, ale zamyslete se nad tím, řekněme, ideálně největším rizikem, který tam teď máte, kde vám to jinak padne. Jo. Jakým způsobem to otestujete, pokud to teď nevymyslíte, protože to není rozhovor o problému a nevíte o těch dalších metodách v pohodě, ale zamyslete se i nad tím konkrétním číslem. Jo? Třeba když to budou právě rozhovory, kolik, když vám to řeknu prostě jenom jeden člověk z deseti, tak jestli už je to pro vás konečná v tom biznise, nebo vám jeden z deseti může stačit, já nevím, co to bude za startup, jo? Ale jo, dejte tomu teď chvilku a pak to řeknete tomu vedle, aby to mělo prostě, abyste se to nějakým způsobem zapsali do hlavy, myslím. To je přesně to, co jsem jakoby říkal předtím. Ve chvíli, kdyby si dělal ty rozhovory fakt mimo tu svoji cílovku, tak to tam právě nezahrnuj. Jo, je to fakt jakoby ten customer segment, právě můžete udělat stovku rozhovorů, ale z toho, to by se to tam stalo, viď, na mašině nebo komu. Hromada prostě rozhovorů, jo, udělali třeba stovku, ale z toho jenom 25 padalo do jejich cílové skupiny a oni byli smutní, že myslím jenom 5 jim řeklo, něco potvrdilo, jo, že prostě to chtěli nebo měli ten problém, už nevím. Mhm. Jo. Jo. Jo, zase jsem zapomněl na mikrofon, pardon. Hlásila se tam jiná cílová skupina, než jakoby bylo výchozí. Tam je to zase podklad pro nějaký jakoby další práci s tím. Každopádně pokud to uvěřujete, tak to uvěřujte na té vaší cílovce. Může to být i podklad to, že najednou přijdete na úplně jinou cílovku, fajn, vyměňte jakoby v dalším kroku cílovku, protože prostě z nějaký jiný cílovky máte úplně jako jiný feedback, třeba mnohem silnější než tý původní, v pohodě. Jo, ale jakoby ten experiment stojí na tom, že to uvěříte na nějaký vaší cílovce. Tý konkrétní. Takže pokud máte 100 rozhovorů, z toho 25 patří do vaší cílovky, z toho 5 řekne ano, nějakým způsobem prostě, tak to není 5 ze 100, je to 5 z 25. Jo? Tak až to budete mít, tak to řekněte tomu druhému vedle vás. Tam je dobrý mít právě třeba pohled z druhé strany, ten advisor ve chvíli, kdy prostě máš takhle jako něco, v čem už jsi zapeklený hrozně dlouho, to je fakt jako dobrý. Jasně. Možná jo, ale někdy je dobrý jakoby vrátit se klidně na začátek, protože člověku třeba něco uniklo. Jo, a pak zvlášť, když už je to rozjetý, tak tam je spousta prostoru právě optimalizace, třeba už, měření a tak, co málo kdo taky měří. A
pak je jednodušší, pokud je problém hnedka další jako někde vedle a teď ho prostě jako objeví z těch rozhovorů nebo tak, tak je tam hrozně jednoduchý třeba udělat jakoby nějakou alternativu toho produktu, protože už to máš hrozně levný. Jo, a můžeš to rovnou vyzkoušet, jestli to prostě funguje nebo ne. Tohle by měla být fakt jako jedna věta, kterou řeknete třeba tomu druhému, jo? No, tamhle dotaz. A tomu, že mám nějakou aplikaci, pro kterou předpokládám nějakou velikost trhu. A na základě, dejme tomu, 10 konzultací s těma aktérama toho trhu, účastníkama toho trhu. Já mám říct, když mi tři z těch 10 řeknou, že se jim to líbí, tak je to pro mě jako úspěch. Jako mám říct, jestli to tři jsou pro mě úspěch. Co považuješ za úspěch? Nemusí to být vždycky jakoby skrz rozhovory, těch metod je víc. Může to být potom i masová metoda, opravdu jakoby to, že za to někdo platí a dáš tam prostě 1000, jakože z 1000 to bude 300. Jo? Tady to je vlastně na tom příkladě těch rozhovorů o problému. Ale může to být právě jakoby mnohem větší jakoby soubor, pokud už to dává smysl, pokud už je to nějaká aplikace, která je třeba nasazena a třeba optimalizuješ tam něco nebo tak. Tak pak je právě validace jakoby té kvality z těch rozhovorů taky silná. Jo, k tomu se dostaneme třeba za 2 týdny jakoby na ověřování vyloženě toho řešení. No. Ano, tady jakoby ta hypotéza na startu je to, co je vlastně to, co já považuji, že je, tak. Jo, já si myslím, že. To je ta assumption. A pak vybereš tomu tu metodu, kterou to testuješ a pak si řekneš, OK, a úspěchem je kolik? Nebo respektive neúspěchem je co? Jo, že prostě když to fakt jako je nula, tak asi nula, že jo, ale někde je tam ta hranice, pod kterou už nemáš biznes a nad kterou jo. Někde je to fazy, někde je to prostě jako, že tak 3 z 10 je OK. Jo. Klidně to potom probereme ještě jako je potom, jo. Tak, já už vás poprosím, aby jsme to dokončili, pak tady bude ještě nějaký ten networking, tak se mě tam nemůžete u toho ptát. Tak, stačí? To je fakt dobrý trik. Já už to jenom dokončím, pak můžeme mít buď to dotazy, anebo právě bude tamhle networking, jo, tak. A my jsme to tady to. Jedna závěr. Tenhle ten proces může být samozřejmě nějakým způsobem časově náročný. Ve chvíli, kdy to vaše jakoby třeba i pokusní řešení znamená vyrobit něco za víkend, vyrobte to za víkend a zkoušejte to. Jo, to není něco, co by vás mělo zabrzdit, co by mělo ve vás hlavně vyvolat nějakou paralýzu tím procesem, jo, že budete prostě testovat a nic jako nebude. Jo, furt ten výsledek toho má být něco fungujícího. Jo, tak se jenom neukamenujte tím, že budete prostě nekonečně mnoho testovat. Je dobrý si dát na to třeba timebox, jako vyloženě dát si tam to, že prostě za 2 týdny udělám x rozhovorů a prostě pak se posunu dál. Jo, blbý je, když jako se k těm zákazníkům fakt jako dostáváte jako obtížnějš. Jo, do těch korporací nebo takhle, že to prostě trvá. Prostě to trvá. Jako někdy to fakt jako není zrovna, jako, že si nadiktujete jako 10 rozhovorů denně. To fakt jako asi ne. Jo, to jde u té masovky. Pokud máte fakt jako něco pro ty kočky, tak jako, to je OK. Jo, B2B už tak snadný není. Tak. Teďkon už můžeme vyrazit ven. Každopádně teďkon je i prostor pro dotazy, takže pokud máte teďkon hnedka dotazy, tak já tady nebudu samozřejmě to dělat bez mikrofonu. Mě tamhle kolega na tom. Takže klidně, pokud máte dotazy, tak teďkon. Žezlo.
Já jsem se chtěl zeptat, jakou formou hodnotit ty hypotézy, z kterých vycházím. To znamená, ta validace těch hypotéz, která pak následuje, jak se učit, nebo jak se subjektivně rozhodnout, nebo objektivně rozhodnout, která z nich je ta hlavní. Jak je vlastně, jak udělat ty priority? Teďko, jestli jsem tomu dobře rozuměl, hodím příklad, jestli to bude ono. Dá se dělat třeba u těch problémů, že člověk jakoby má ty první tři problémy, třeba co si myslíš, jakože prostě řešit ten tvůj ten. Jak rozhodnu, které jsou ty první tři a které z nich je nejdůležitější? Ty hodíš na plac nějaký domněnky, to, co si myslíš ty, a necháš to třeba toho zákazníka seřadit. Já ti řekne prostě, která je na prvním místě. To znamená, není to subjektivní, ale musím to vždycky nechat na těch zákaznících. Jo, já proč se ptám, proč teď jsme vlastně tady na to narazili, kdy kolega vlastně měl nějakou domněnku, považoval ji za nejdůležitější. Mm-hmm. Já jsem mu na to hned jako zákazník reagoval, jakože že to za nejdůležitější nepovažuji a přišel jsem s něčím jiným. Takže, jo, ano, to je právě to... super, jo. To je právě ten feedback, který u toho hledáš, že ti někdo řekne, že to není tak, jak si myslíš. Jo. Jo, takže že prostě... není to mý subjektivní, ale ty kritéria musím, nebo vlastně to pořadí těch problémů. U toho pořadí je to třeba takhle. Dobře se pracuje třeba se škálama, jo, že prostě to je potom i možný třeba v těch dotaznicích, pokud už je to nějaká masovka, ale jakoby to se dá právě použít moc hezky u těch rozhovorů normálně face to face, že se zeptáš prostě na škále od 1 do 10, jak moc tě pálí prostě tady ten problém. Jo, jako není to tvrdý číslo, samozřejmě mnohem silnější vidět toho člověka, jak trpí v tom problému, ale dává ti to nějaký feedback. Když ti prostě řekne, no tak za 3, tak asi to nevnímá úplně jako silný problém. Jasně, děkuju. A pak je taková ta zajímavá metrika, opravdu jak dlouho o tom je schopný mluvit, jak jsem o tom říkal. Nějaký další dotaz? Nebo si to necháte nad chlebíček? Tamhle? Jak si stanovím vlastně to minimum success kritérium, jo? Když mám třeba business to business a víceméně tak, že pod ním prostě si řekne, že to nemá smysl řešit, jo? Že to prostě je, že nemáš business, když prostě je to pod tomhle číslem. Já třeba jakoby dost častý minimum u těch jakoby můžu říct právě 3. Jo, 3 z 10 lidí mi prostě musí potvrdit, že to k něčemu je, pokud je, i tak je to problém. Samozřejmě, že chci 8 z 10, aby mi to řeklo. Jo, ale tam je opravdu taková ta lajna, jako no pod 3 z 10, jako to mi opravdu jako netrhají ty ruce, jako abych jim to dodal. A to je přesně to, o co se ale tady snažíme, jo. Prostě najít něco, kde ty lidi budou celý žhaví. To je to, co se i u málo startupů, ale bohužel vidí. Prostě fakt to jste mi chci to, prostě už mi to dodej. Jo, tohle je to, kam se člověk musí dostat, aby měl fakt jako super business. Jo, takže takhle si to odpověděl jsem aspoň trochu. Tady byl dotaz, můžu to tam nějak přepodat. Ahoj. Jestli mluvím do toho správně? Já myslím, že jo. Mě by zajímalo v podstatě... Ne. Ještě blíž? Takhle super. Je to lepší, super. Tak. Mě by zajímalo, mluvil jsi tady ze začátku o tom, že je dobrý konzultovat především s nějakýma business, jo, aha, ono to je takhle, s nějakýma business angelama, případně nějakýma lidma, který prostě mají zkušenosti s podnikáním a jsou ochotní je sdílet. V tom segmentu, ve kterém to v tom segmentu. Dělat, určitě. A mě by zajímalo, existuje, nebo jakým způsobem tyhle ty lidi ideálně hledat? Jako mám opravdu jít prostě tady, dejme tomu, že chci nabízet produkt pro provozovatele restaurací, tak mám se prostě sebrat a po Praze 6, po Dejvický prostě se projít a oběhnout provozovatele. To asi úplně ne. A navíc tady je provozovatel tvůj zákazník velmi pravděpodobně. Ty hledáš někoho, kdo dodává pro restaurace. Něco podobného, co chceš dodávat ty ideálně. Jo, nebo chtěl a pokoušel se o to. To samozřejmě jako nenajdeš na té ulici. Naprosto souhlas. Jo, to je najít si ty kanály k těm lidem, no, nebo chceš. Takže prostě se kouknout, jakoby, nejme tomu po tom internetu, kdo nabízí nějakou podobnou aplikaci, pakliže jo, nebo prostě vůbec se s nima, vůbec má podobnou klientelu a s tím se bavit. No, nebo doufat, že on se bude bavit se mnou spíš. Tak, někdy to funguje, někdy to nefunguje. Jo,
když je to živá konkurence, tak ty lidi s tím mají většinou problém a jako nic neřeknou. Jasně. Když je to mrtvá konkurence, tedy už se pokoušel a prostě teď on to nějakým způsobem zhavaroval na tom, tak je možný, že prostě to rád jakoby řekne, pokud se za to vyloženě nestydí. A je to kus od kusu a segment od segmentu. Jo, jakoby dobrý je samozřejmě, nejvíc takovýhle kontaktu je v těch různých networkovacích akcích kolem třeba startupů zrovna, jo, že prostě jsou různý meetupy, kam se dá prostě dostat, pobavit se tam s hromadou lidí najednou a prostě přesně si odchytit a neznáš někoho, kdo to dělá taky, jo, a zvlášť tady to doporučení už přes toho jednoho dalšího známého už funguje jako stokrát líp. Jo, než jakoby jít tam cold call, jako vložně, hele, slyšel jsem, nebo tady jsem se dočet, že jste prostě jako, tady to se vám nepovedlo, tak není úplně dobrý začátek. Když to prostě, hele, řeším něco podobného, tady Franta prostě mi dal na vás kontakt, že bychom se o tom mohli pobavit, mě by fakt jako zajímalo, jak jste to vlastně řešil, jo, a potřeboval bych teďkon pomoc. A pokud jakoby se vložně, jo, pokud je to takhle, jakoby ta žádost o pomoc, tak je tam mnohem větší šance, že prostě vám ten člověk neodmítne. Že vám s tím prostě aspoň zaskypuje 15 minut, prostě vám věnuje. No. Dík. Tak, někdo další? Super, takže jestli ne, tak můžete tamhle ještě nad chlebíčkama. My se teda uvidíme ještě jednou za 14 dní. Když si povíme o dalších metodách, jak testovat, zase pro změnu řešení. Jo, dojedeme ten kus a příště tady bude David Vávra z InMightu. Ano. Tak ano. Děkujeme moc, bylo to opět zase skvělý. Ráda se stalo, děkuju. Já doufám, že se všichni rádi poučili a přijďte příště, řekněte to kamarádům, řekněte jim, jaký to bylo dneska skvělý a že příště to bude taky takový. Nelžete. Další věc je, že pomalu začněte připravovat týmy. Já za chvíli dám na stránky nějaký přihlašovací formulář, tak aby jsme mohli, je to v programu, teď to nevím úplně přesně z hlavy, protože seš tu ty a pak ještě bude Lucie, která bude mít přednášku o tom, jak správným způsobem prezentovat, jak mluvit, jak stát a tak dále, abyste myšlenku vašeho biznisu snadno přenesli, ať už k investorům nebo k zákazníkům. A pak bude následovat takový jako před demo day, kde bychom byli rádi, kdyby ty týmy, které se dají dohromady, přednesly tu svoji myšlenku a lidé v publiku by se ptali, měli by připomínky, tak abyste měli feedback, zavoláme, nebo doufám, že přijde Lucie a řekne vám k tomu, co jste případně dělali špatně nebo co jste dělali dobře, tak abyste tu prezentaci mohli vyladit. No a pak budeme mít ještě pár takových dalších přednášek, řekněme, více motivačního charakteru a zakončíme teda velkou prezentací a rozdáváním odměn a tak dále. No v té druhé půlce taky přijede Lukas Fittl z Rakouska. On přijede už teď brzo. Už teď brzo, už brzo možná ještě z hlavy, když dobře. Se někdo kouk na internet, tak to tam je. Myslím, že 28. března možná. Jo, protože teď je to v e-mailu a teď to s ním dohadujeme všechny ty věci. No. Ale ten právě řeší metriky, to je jak měřit prostě to, co má smysl. Jo, tento je člověk, který přímo pracuje ve Spark 59 s Ashem Auriou, což je ten autor té knížky Running Lean, jak jsem o tom mluvil minule. Určitě stojí za to, on se tady ometá kolem nás docela často, naštěstí. Má velmi dobrý ty přednášky, jo, takže to určitě taky nemíníte. Dobře, tak pokud nejsou žádné dotazy, tak se prosím vás vrhněte na jídlo a všechno to sněste. Posilněte se, abyste došli domů ještě v pořádku a těším se, že přijdete příště. Tak jo. Díky moc.